Takže zdrašujeme dneska, kterou další video, no a dneska, kámo, dneska jdeme do Trulepu. Dobre, toto začíná dost náhle, ale kámo, tady to až do Undertale'u. Na toto. Toto video bude tmavé. Bude tmavé, tak to bude to. Červená, tady to sračku. Kámo, a jdeme na Trulep, počúvaj mňa. Takže, co tady? Jasné, dědo, kámo, a jdeme na to, počúvaj mňa. Jdeme do Hotlandu a jdeme na tu sračku, scary sračku. Yes. Do Hotlandu, bohužel. Co mi povíš pěkného? Tralala. A počúval jsem, a z gore má oblíbené jídlo. Okej, okay, to je všetko. Já že povím jaké, alebo tak. Kažu, každý má. Jak to přistalo tohle. Come again sometime, tralala, dojdem. Čila se asi ne, už ale co víme. Fuh, a kámo, díme na to. Co to je cool tady. Tak to mě následoval Alphys. Nevím, kdo měl všecko vidět, ty velké vidí, a prostě zoomu zera mixích to má, ale. Co je vlastně pozoruje, kámo? Co se dělá důra? Space behind the wall is on a few feet wide. Co je tady? Kámo, se to otevřelo, hej. Co je for Alphys? Read it? Jo, že od Alphysovej. Put you try your best. Hej, díky za pomoc. Vaša podpora fakt znamená dost pro mě, ale jak prostě to vždy to reknout, veš, vy prostě nemůžete urobit prostě to, aby moje problémy ještě preč. Chci být lepší, chci být lepší. Nechci to bát. A for to happen, I have to be able to face my own mistakes. I'm going to start doing that now. Now. I want to be clear, this isn't anyone else's problem but my, but if you don't ever hear from me again. If you want to know the truth, enter the door to the north of this note. Well, at least you have to know what I did. That's all she wrote. Kámo, co? Ona chcela, aby jsme šli do těch dveří, aby se dozvěděli tu pravdu. Já, že to nevěděla, kámo. A že my jsme se to dozvěděli. Ty vole, jsem nevěděl. Takže to ona chcela, aby se dozvěděli, kámo, o té true lab. O té pravé laboratorky. To tak, kámo, to tak na hlubu myslím otočit, tyhle tyhle. No, jdeme na to. To je creepy jak hovno. Joj! Elevator Vítah ztrácá elektriku. Ztrácá sílu. Ještě spal ten drblý elevátor, paráda, ještě drbila. Joj! Shit, kámo. Jsme tu. Ty vole. Fuj, hej, na to, kámo. Jak tu ten Alphys může pracovat v takejto rytině, jako to je creepy. No, jdeme na to. Fuj, to je nechutné tady. Já to nečítám, co to drbem. To je zase nějaký příběh, to tam vypráví o něčem, boha. Že proč tady vlastně víš, že to je toto, ne to z Ameriky, to mě tak zajímá. Oj. Ty vole. A potom začne ten beat. Tam je safe. To je hru, co to je napísané? There's a note on the ground. You can make it all out. Elevator, lost power, enter the center room. That's all you could read. Shit! Keďže já jsem absolutně neměhlo poleno drblé, tak já si jen vyhledat tutoriál, sorkor. Tuto prvou část jsem věděl aj sám, a jsem se koukal, hehe. A musíme naštartovat tento drblý výtah. V té případě, potom jsme spravili to. Kvále, kde to jsme, ty vole, co ti drbej, kámo, zas! Já si úplně nevím, kámo, nic o tom Undertale, boha. Toto hraje zase poprýkaz, to životě nebyl v této trůle, já to životě nebyl, se životě nebyl. V životě to nebyl, kámo. Já tak toto hnusné. Tak, co ještě musíme spravit se tu? Potom, zapneme, či zapneme další umyvadlo a včíl. No joj. Ojoj. Ojoj. A co to je banger, kámo? No, nemáš ho, co všem mám robit, takže jako paráda, co vám bavím. ABC, to je cool, že tohle ABC. Tam je cel, to je hnusný a tak ale. Jak? Memory head, You can one of us, co tam join, zabíjá nebo něco, ne? No, paráda. Kolko ubírá? Kámo, to bude dlouhé, že je to bude dlouhé. Proč jsem se na to netěšil, hej? Jaj. Já tému nechápem! Hen! Rela, to se nedá to projít, nedá. To nemožná, to už nedrba to rovno čil. Kamo, jak k***a? To se nedá! To se prostě nedá! Hen, stojí! Já to rozjebem. Ne už, skonči už. Boha, konečně. Paráda. Jdeme sem. Nej šance, že to čítám. Tak, nahyluješ se? Ha! A je. Toto otevříte. Čítíš sem. Yes. Co je tu? Ježiš. To nic. A! Ryti. Jak na to blbečka, furt to vypadá. Toto bude lehké.
Mystify. A šel hen. Bank. Kječu dáme, že home. Tady už atakuje ten blbeček. Skapatý. Čme prej. To co je kam? Co to vrik? Právě aby zahovodili. To bylo dobré. Možem? Nemožem. Dostává tu posledná věc. Nedostává. Čme to všecko, že? No je pick on. Reaper breed. Prd. Čme tu sračku jdeme. To jsme si zmutovali někdy normální to. Boha Krista! Tato sračka laboratorka tady byla hnusná, je celá dodrbaná. Je na to kámo. No pohoda. Čauko. To smačkne asi. Dáš to tam, tady drblí to tam. A než jsem vlastně išel ten debil. Magor sprostý, retardovaný. Co to tak už nemáš dát vůbec, stejnak. To je debil, o ta dojel se vrátí prostě. No, no kámo. Aspoň šli zde ní. Tu si to zase savneš. Tak. Dáš si krásně oného. Hápka se nahýluješ. Ještě tu jaké ticho, co tu asi bude. Bude tu něco? Ne? Okej. Okay. To je co? Switch. Nestane se něco zas? Čeká, no. Proč ne? O! Oh. Jaj! No, paráda. Mhm. To bylo jasné. To co je, kámo? To má ani hudbu, žádnou, to je pěkné, chutné toto. No, ignorujme to. Uh-huh. Šte togo! To co je? Ježišmarja, že ma to jde zježat tu díru, alebo něco. Prvá sám se, že musím tady do ryti. Zas to jisté? Co robí? Do ryti jde to jisté! Oj, ty debile skapatý! Fuj. To máme play, nedaj, však to máme pet, co za něký to petneme. Pohladkáme to. Kam zdálno, to je dobré, ne? No, že by? No do ryti, až už to nebudu muset fightovat, takže rovno vín, do ryti. No to je pohoda, to je toto. Je na to. Easy. Okej, okay. Tato je posledné. Play. Expect you proudly. Times. Now that is very tired. Tak jak je to tired, tak toto stále robí. To stále robí. To je náročný debil, sprostý, magor jeblý. Dáme si Starfright. Šipenky znova, okej. Okay. A za 5. Happiness Fort. Ježiši. Plepče. Co? To ryti chceš ještě ty hajzle vydrbaný. Hnusný. Skončí to, už ukryt tady budem. Znova play. Ty debil. Tak teda nehraj ty debile. Tam je 5 včil. Oh, pere, ty vole! No! Konečně. Pokračuje to ale, kam nemáš šaroka, mám včeli jít, prostě jdeme rovno po té chodbě, tam byla odbočka předtím, no. O toto jsme došli a ještě si na to sem, takže jdeme sem logicky. No, tu co si je. To už je toto, kámo, to už je toto. To pomálí jdeme k tomu. Por, there's a green key lying in the bathtub. Ježiš, já se lekal té hudby byla, dejte barej. O, oh, to se tu desí. Fuj, to je dobré creepy věc, toto je to za hovno. Save, daj určitě. Ne, to se robí žít země. To ryti. To je co? Aha, to je toto. Sema. Toto vím, co je. Room. Co je toto? Jo. Ty si de... To je tady pohoda, to mi savelo, to je super, to jsem šťastný. Za kterou cenu, o ne, to musím mít od začátku celé, no. Za toto celé, toto jsem od začátku. Jsi si pohnu si tepile. Co tam dole? Nejlepší vzpory tento, ale trošak je divné, že se to se nedá prejít, takže nedostal bych se dále, takže jakože co se mám robit. Co už vím, no. Huma. Familiar tune. To si to musí velice rychle reagovat, hned to, okej. Okay. Ještě? Já jsem neschopný, chápeš, že já prostě to, o to zabije sám. Já prostě jdem někam a zrazu se drbne mohento. Ten zub zprostý, sorry. Skapatý. To co? To co je? Kraj. Už je to ne. Už je... Da fuck. Já jsem ho celou dobu stískal, či co? A ty by to drbe, alebo co? Já teď
keď trefíš hledu, ty můžeš utéct. Já jsem idiot, to si měl vědět. No. Paráda, jsem tu, ok. Jel jsem dole a tu je to to žluté, takže sem dáme toto. Klik, if it's perfectly. Tady víš, že můžeš dát nějaké nahrávky, či co? Já se vyhraje split tape, speak to beside it. Aha, to také tapeky, ty vole, to fakt tam nechce, že... To se mi nechce koukat celé. To tam asi nějaký příběh, má toto nějaký... To zní jak Asgore tam, či čeho to no. Ok, můžeme z toto se kuknout. Co je? Enter, nic, nemůžem. Škoda. Myslím, že je ta lepka, či co to je? Ne, lenička. Hej, ta posledná. Hehe, opět jdem široko. Musíš si fightovat? Tufa, že ne. Ok, dobré. Jak chceš. Hej, to se trásla, keraz. Fuj, já se posral. Fuj, já se sám raz rýba. Co, to je dobré ku... To je creepy. To je psychologicky. Ty na hovno z tohoto. Leg hero. Pepre! Legendary hero. Pepre! No, why? Co? To je za útok, ty debile? Fuj, to je dobré creepy, už jdi do rytího táto. Hekle! Jurko Rebel, why are you even alive? What? You didn't say that? To jsi nerekil, sorko! Tento typ je v rytí, hej, chudělka. To vím, kedy je. To je ze Snowdinu, ten týpek. La... Snowy, vidíš? Toto je dobré. To je pohoda joke. Bad pun about Snow. Her expression starts to shift. No about Snow, lebo ona odtad je. A či je zmutovaná, alebo dodrbaná, alebo co jí je. Riafisový. Asi Ashram. About Snow. No, changes more. Presně, kámo, no. Ho, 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 počuješ to? Kámo! Ono to je dodrbaná ona. Pam, pararara. Pam, pam. Kámo, to je ta hudbička ze začátku. To je ta Snowdin hudba. Teda ne Snowdin, ale prostě keď si mimo. V té zasněžené a v té prvé části. Akorát ta hudba je dodrbaná. Pem, pererem, pem. Kámo. Čuješ to snad, ne? Co si? Ty vole. Kámo, hej no. Chudák. Aglamante, znova daj. Calm down. You won. Ty vole. Já, ale to vinka má jít. To je tam. Jak jsou ty větráky drblé? Jo, je to strašné, to jsem si myslel, že bude ono, no, ale není. To je pěkně creepy věc, co toto je? To je hnusné, kámo, úplně. Já to ještě musím tu zkusit, či nahoru všude to půjde. Ne. Kámo, kebyž tady nějaké ty boss fighty nejsou také drblé, také boss fighty, prostě ty fighty, kámo, to je úžasné, baví mě to tady. Mysteriózně zajímavé, úplně odvrat z toho Undertale'u. Z celého pěknučkého a všecko, funny. Já tak tady ne. Já ty zrkadla jsem debil, to bylo ty zrkadlí. Kámo, co hledám tady, prosím tě? Zrkadla, kde jsou zrkadla, debilí, tady. Tu dole. Klik. Fits perfectly to the slot. Co teda písne? Rád si to kuchneme, ok? Just not on the ground. Ale cold. Ty vole, cold. Kámo, to si mohl bych mohla prečítat, keďže jediné pár slov bych mohl to prečítat, to by nebylo také dlouhé, to by si mohl, že aj chcelo. To také by, že vím, no. Já bych počítal každé. Aby z těch slov mohl něco mohl, aby si něco mohl. Já jsem hledá těch květin dvoch. Nečka teď na mě něco? To je hnus. Ty zároveň by měly být otvírité, jinak už toho už by to mělo být hotovo, toto všechno celé. Doufám. Jo, vidíš? Kámo, let's go, vidíme na to. To nevím, co můžeme jít hore? Nechce sami to, nechci sem. Další chodba nějaká drbla. Už je tu ticho. To co je nějaký velký priestor. Kámo, fuj, to je pak creepy, to má ksít. Vypadá to, jak víš, že toto, ono, toto ovládá ten výtah. To není ono? Ale jasné, že chce se dostat venaj, ne? No. Oj. Ho! No, tak to jsem skončil. Alfis! No, pohoda. I got you guys some food, okay? Ale jsou prátelský, proto tady můžeš tak pracovat s takým hnusným onem. Sorry o tom. They get kind of sassy when they don't get paid on time. Anyway, to paráme dát. And I have been trying to turn it back on. But it seems like you were one step ahead of me. It's probably just a big inconvenience for you. But I appreciate that you came here to back me up. As I said, I was afraid I might not come back. But it's not because of this... guys or anything. I'm just worried I would be too afraid to tell the truth that I might run away or do something cowardly. I suppose I owe you an explanation. As you probably know, Asgore asked me to study the nature of souls. During my research, I isolated the power I call determination. Hey, to ty nekáleš jediný, kámo. I injected it. Ale dobré, kámo! Také dlouhé, to by se přesal čítat tady. Ještě se na to vysílalo. Thank you. Come on, guys. It's time for you to go home. Fakt? Jdeme hore?
Co to je? Entry number 18. Flowers gone. To boha! It's a voice you have never heard before. To je hlas, který si nikdy předtím nepočul. To ryti! Ho! Jsi tam? Bylo to dlouho. Nebylo. Ale urobil jsi všecko dobré. Díky tebě všecko zapalo na místo. Kokstrix. Vidíme se. Hoj! Jaj. Kámo. Ho! Já jsem zpátky tu? Ty vole! No, takže víš, na co je čas. Víš, na co je čas. Pak a tu nejsi, to jdeme robit v chill, a debil. Bohužel, no, to je vrý. No, jdeme tu hru dohrát. Je tu safe, prosím tě, někde? Kebyš tu je safe, tak to mi až zajetra, ale kebyš tu nejsi, to jenom než to mi zeště v chill. A jak kdy... To jsem úplně nečekal, že už je tolko, kámo. Je, ona už fakt dost hodin do ryti. To je těch, jestli tu je ticho. Safe, prosím, já to nechceme jít včil rád, to je chvíli. Oh, jo! To je end. Paráda. No a dali jsme to. Ok, kámo, to bylo dost cool, tyhle. Preskoumali jsme celou pravou laboratorku, počuje mě a zajtra sa točí poslední díl Undertale na tady tento kanály, kámo. Já vím, je tam ještě genocid, dál tu genocidu, fakt, fuj, tu genocidu nechceme rád. Takže tak, zajtra sa točí poslední video. Dohrali jsme to teda skoro, zajtra budeme fajtit s Azrielem a vyjdeme všetci na prvých, kámo, se těšíme, vole, to je super, hej. Takže tak uvidíme se od dalšího recenzního.